Zdravíme všechny hokejové fanoušky a příznivce šance ligy. Týden se s týdnem sešel a to znamená zase nový díl vašeho oblíbeného prvoligového podcastu s názvem První liga, taky liga. Před koncem roku nás čekají ještě dva díly, takže doufám, že vás dnešní, ale i ta další speciální epizoda naladí na Vánoční svátky a vítání Nového roku. A taky doufám, že ten nový hokejový rok bude o mnoho méně hektický a že se hlavně pomalu, ale jistě začneme všichni vracet na stadiony a společně vytvoříme zase tu pověstnou českou hokejovou atmosféru. Vítejte u nové epizody a dobře se bavte. Love it. Love it. Výrazný posun nastal v kauze Radek Duda Versus Petr Vampola, která nejspíš vyeskalovala až v Dudu v konec v liberecké organizaci, alespoň já jsem to tak pochopil z příspěvku Radka Dudy na sociálních sítích, kde napsal, cituji, Děkuji Alvosports i klukům za zkušenost a možnost pracovat na rozvoji jejich hráčů, stejně jako svému zaměstnavateli HC Bílý tygři Liberec, že mi umožnil ve svém volnu se zlepšovat a posouvat ve svém koníčku lásce práci, kterou tak miluji, být každý den lepším a lepším trenérem, děkuji svému životu, že stále dělám chyby, které mě posouvají a dělají ze mě lepšího člověka i trenéra. No a tím, že Liberec se od jeho výlevu a chování oficiálně distancoval mi přijde, jako kdyby měl Duda i tímto vzkazem jako skills coach skončit, i když třeba na webu Benátek na Lizeru stále uvedený je. Uvidíme, jak to celé dopadne, ale reakce fanoušků na celou kauzu nebyly úplně tak jednostrané, jak se mohlo zdát. Spousta z nich se zachování i za práci Radka Dudy jako kouče dovedností postavila a uvidíme, jak to vůbec celé dopadne. Prvním odvolaným trenérem v šance Lize je Vlastimil Vojnar z Frýdku Místku, kterého nahradil Mojmír Trlíčí, který zase nedávno skončil v extraligových Vítkovicích. Uvidíme, co se mu s týmem povede, s týmem, ve kterém v 90. letech i hrával, ale jinak má letité zkušenosti z mládeže i Ačka Vítkovic, ale i třeba z Komety a Pardubic. Snad se mu podaří výsledky a výkony rysů zvednout, protože tým na to rozhodně má. No a došlo i k novinkám na přestupovém poli. Jasně nejlepší golman šance ligy Ondřej Kacetl míří zpátky do extraligy, ale překvapivě to nebude do Brna, kde hostoval z Pardubic, ale do Třince, kde bude působit právě taky na hostování do konce sezony. Oceláři hledali po odchodu Josefa Kořenáře do zámoří zkušenou dvojku a s Kacetlem nemohli šlápnout vedle. A třeba se mu povede stejně jako jeho někdejšímu rivalovi z Hradce Králové a Pardubic, Pavlu Kantorovi, který naposledy taky jako dvojka poměrně zadarmo přišel k extraligovému titulu. A Kacetl má také vyřízené střídavé starty do Frýtku místku, odkud zase na mistrovství světa juniorů zmizel Nik Malík, který pak pravděpodobně zůstane v zámoří. Jihlava i po prohře nakladně vede tabulku Chance ligy a o její hráče je v nastalé pauze zájem i v extralize. Jiří Frank, host naší šesté epizody a taky obránce Daniel Kolář budou trénovat s Litvínovem a uvidíme, jestli za něj do konce roku ještě naskočí, protože extraliga jede dál. A Tomáš Černý a také Matěj Pekr se zase hodí do Olomouce. Oba dva už se zápasy za kohouty mají zkušenosti a oba dva hráli už naposledy proti Třinci, kde Olomouc překvapivě jako první tým letos porazila oceláře za tři body. Naopak mladíci z Olomoucké mládeže Matěj Tomajko, syn trenéra Mory Jana Tomajka a taky Daniel Ministr, si zase vyzkouší trénink a přípravu v Dukle v rámci oboustranné spolupráce. No ale za Duklu už si letos nezahraje Krištof Hrala, se kterým hlava ukončila spolupráci. Zubři v posledních týdnech bojovali s rozsáhlou maratkou, stejně jako na začátku sezóny, ale naštěstí pro ně má Pavel Hanák jako sportovní manažer vždycky nějaké eso v rukávu a vždycky ví kam sáhnout. A jako by to na výkonech přerva ani nebylo znát, už v Havířově nastoupili, navrátila z do žluto modrého dresu Karel Plášek a hned dal gol. A zahrál si také další přerovský odchovanec Jan Mlčák a návrat hlásí také Beck Martin Novotný, který si v Přerově zase vybojoval angažmá v extraligovém zlíně. No a Přerov taky těží z kvalitní mládeže a dohod s Kometou, Zlínem či Vítkovicemi, ze kterých často putují na Hanou hráči na střídavé starty. Takže pokud vypukne v Přerově Marotka, nemají se čeho bát. No a po výbuchu Šumperka doma proti poslední karani přišel Exodus v sestavě, v týmu okamžitě skončili tři hráči a další změny mají na severu Moravy následovat. Za Draky už letos nebudou nastupovat Daniel Hroch, Jiří Uhlík a Martin Nepokoj a vzhledem k jejich výkonnosti se asi nedá čekat, že by po nich sáhl nějaký jiný prvoligový tým. Třeba Dan Hroch čeká na bod v první lize už 53 zápasů za sebou, protože hrál za Šumperk už tu poslední prvoligovou sezónu před čtyřmi lety a jsem zvědavý s čím vyrukuje Martin Sobotka jako jediný trenér Draků po novém roce na Vsetín, který do Škoda Areny zavítá hned k prvnímu zápasu, ale řekl bych, že zkrátka kvalita kádru těm výsledkům Šumperka odpovídá, i když mají občas slibné záblesky, nikdy to nevydrží celý zápas a není tam osobnost, která by dokázala strhnout zápasy na stranu draků. V uplynulém týdnu proběhlo jedno kompletní kolo a dvě dohrávky. Třebič, kterou sužovala před sezónou kromě mediální kauzy s vypuštěnou nahrávkou i velmi dlouhá karanténa, si v uplynulém týdnu střihla ne tři zápasy, tak aby alespoň trošku dorovnala počet utkání s ostatními týmy. No a i když v pondělí ještě horáci pokračovali ve své spanilé jízdě a putování tabulkou hůru, pak už dvakrát přece jenom narazili. V pondělí přetlačili trápící se Havířov 3-1 a první gol mezi seniory si připsal Matěj Kořenek, který se stal desátým útočníkem, který za třebíč letos skoroval. No a tím jedenáctým byl hned v dalším zápase ve středu proti litoměřicím Šimon Kratochvil, Jenže Bílé hvězdy neudrželi nadějně rozjetý zápas a zásluhou dvou gólů Martina Procházky z přesilovky a také premiérové trefy Anthony Lučianiho stadion vyhrál v prodloužení. No a v sobotu v Přerově nedala Třebíč poprvé v sezóně ani gól. Navrátilec Lukáš Klimeš to zavřel a hnedka vychytal jako neprostupná zeď čisté konto. A první gól mezi muži oslavil pro změnu na straně Přerova Daniel Indrák při výhře 4-0 a předavce tak dostal na druhé místo tabulky. Velké věci se děly na Kladně, kde si to v podstatě o první místo rozdali Kladno a Jihlava, i když samozřejmě rytíři nemohli Duklu předstihnout v tabulce. No a jako výplň čtvrté formace se letos poprvé v zápase ukázal Jaromír Jágr. Po zápase svým tradičním způsobem komentoval svůj výkon a výkon celého týmu jako strašný a nejhorší, co kdy zažil. Vyprávěl, jak se musel z výstroje sundávat závaží a taky odmítl spekulace o jeho startu v extralize, dle jeho slov na to zatím teď nemá. Zápas ale nahrál na gól Matyáši Filipovi, který konečně letos zavěsil a kladno vyhrálo po velké přestřelce 7-5. Nihlava sice dvakrát vedla o dva góly, zase krásnou krasojízdu předvedl Joshua James Mácha, pro mě to je zatím letos nejlepší junior momentálního ročníku, protože si strašně věří už po tom svém prvním povedeném zápase v Porubě, nerozklepali se mu kolena ani v takovým šlágru kola a proti Jagrovi, to mi přijde neskutečné v jeho věku ten start Jaromíra Jágra mi už zas tak neskutečný nepřijde s ohledem na to, že už to není poprvé, co v první lize naskakuje. Uvidíme, kolik toho letos odehraje a jestli naskočí za rytíře i v playoff. Šláger z opačného konce tabulky se konal v Šumperku, kde draci hostili trhače z Kadaně. No a pro mě velmi překvapivě to byl hodně zajímavý zápas. Skoro se nepřerušovalo, skoro vůbec se nefaulovalo, hrálo se plynulé nahoru a dolů. A padlo 10 gólů a do z nich bylo opravdu krásných třeba trefa Matěje Moronga přes obránce přímo na blížší wingl, nebo rána Tomáše Koblíška z bezprostřední blízkosti přímo pod výko po přečíslení. No a Roman Chloubaté kapitola sama pro sebe. Právě pro Koblíška zařídil tenhle poslední gól a ještě předtím sám využil po hrubici Petra Gevízeho nádherným způsobem nájezd a ta oslava na Orla tím si chtěl pozdravit zdraněného Krištofa Uřadu, kterého zdravíme taky a který taky takhle oslavil svůj první gol v Ústí nad Labem. Karaň vyhrála 7-3 a z VIP balkonku ve Škoda aréně se od partnerů a sponzorů ozýval Pískot a hned po zápase přišla už zmíněná čistka. Uvidíme, co to s kádrem Šumperka udělá po novém roce. No a neskutečná věc se stala taky na Slávy, kam přijel Nováček z Kolína. Kozlové za pět minut vedli v Edenu po první třetině to bylo 4-1 a tři z těch gólů během čtvrt hodiny nasázel David Šafránek. Lidi, to je neskutečný fantom a borec. On chodí normálně do práce, jezdí na tréninky večer třeba autobusem klidně a pak přijede s napůl druholigovým týmem na hřiště jednoho z favoritů ligy a úplně bez problému za 15 minut suchým triku nasází hetrik, jako by se nechumelilo. Davida si musím pozvat někdy do podcastu, protože vůbec nechápu, co dělá tak dlouho ve druhé lize a hlavně, co dělá za práci protože tam se mu asi musí neskutečně dařit, když pak vyjede na let s takovou pohodou a s takovou energií. Kolín nakonec na Slávě vyhrál 5-3 a ukazuje, že nováčkovský elán funguje i bez fanoušků, což je mi strašně líto, hlavně právě u Kolína s kteří si nemůžou s týmem tu euforii z návratu do první ligy užít. Prostě v doma v prodloužení prohrál se v setinem 1-2 a Havíře v doma přelstil Zubry z Přerova. Doma se ještě AZ jakž dokáže vybičovat a tentokrát byl opravdu konečně lepším týmem a vyhrál zaslouženě ale ve spoustě ohledů budou muset Havíři zabrat, aby naplnili ty předsezónní ambice. No ale zmíněným zápasem Třebíče v Přerově nakonec tenhle apokalyptický rok 2020 s prvoligovým hokejem neskončil, protože ve středu 30. prosince se ještě bude dohrávat odložený zápas v Prostějově proti Porubě a u něj se s vámi budu těšit na viděnou a naslyšenou já, protože tenhle silvestrovský match budu komentovat, takže jestli se u vás prokážou nějaké abstinenční příznaky a lačnost po šance Lize, 30.12. od 16.00 sledujte stream na Hokejka.tv I když Třebič poslední dva zápasy prohrála, i tak se jí podařilo vyšplhat tabulkou v procentuálním přepočtu získaných bodů až na páté místo. Třebič má neskutečně vyrovnané dvě první linie. Každý z té šestice, Nedvídek, Vodný, Šťovíček, Psota, Bitner a Krliš je schopný rozhodovat zápasy že je opravdu pohledný kombinační hokej podpořený tím týmovým výkonem. Když má den, tak Pavel Jekyll umí sám vyhrát zápas v brance. No a po těch peripetích před sezónou jsou výkony Horácké slávě pro mě velkým příjemným překvapením. No a třeba Ladislav Bitner, pokud mu vydrží forma, tak může klidně pomýšlet buď na titul krále střelců, anebo na pozici nejproduktivnějšího hráče ligy. Smrtícím nástrojem je litoměřická přesilovka. Stadion už nasázel 22 gólů v početní výhodě, což je nejvíc v celé lize. A dokonce 16 z nich dali litoměřice venku. Naposledy v Třebíči to byly 3 branky ze 4. Procento využívání přesilovek se vyšplhalo až ke 26% a 15 z těch 22 branek nasázalo elitní přesilovkové komando Beran Miškář Procházka. To je opravdu postrach celé šance ligy. Matěj Beran se dokonce vyhloupil až na první místo produktivity celé soutěže z 22 body, ale letos nebodoval jen 3 třikrát a dohromady všichni tři nazbírali 39 přesilovkových bodů. Jenže ve hře ve vyrovnaném počtu hráčů na ledě už to tak slavné není. Všichni tři jsou hluboko v mínusu a s vysokým ice timeem narůstá také počet inkasovaných gólů při jejich pobytu na ledě. A jenom přesilovky ke konstantnímu vyhrávání zápasů nestačí, což je vidět z podstavení v tabulce, kde jsou v podílu získaných bodů litoměřice až 16. jen před a Šumperkem. No a i když už o něm byla řeč, musím v této rubrice znovu vyzdvihnout Davida Šafránka, Letos odehrál za Kozli 12 zápasů a bod si nepřipsal jenom při výsledku 0-6 v hlavě a 1-7 proti v setínu. A možná žádný útočník nemá na výkony a výsledky svého týmu takový vliv jako právě kolínský kapitán. Ten už má 18 bodů s bilancí 9 plus 9, takže téměř nejlepší poměr bodů na zápas v celé lize. A protože dává góly ve vyrovnaném počtu hráčů na ledě, je ve statistice plus minus na plus 9, No a své spoluhráče z formace oba dva vytáhl do elitní desítky bodování celé ligy. Kdo by to byl řekl před začátkem ročníku? Václav Jankovský třeba dokonce loni jednou naskočil za kolínské B v kraji. A zdeně král neprožíval zrovna bodové hody v posledních dvou letech v dětvě na Slovensku. No ale tihle tři dohromady se hokejem opravdu baví. A nechápu, jak to můžou dva borci ze druhé ligy takhle vodit. A když, tak co vůbec dělali loni ve druhé lize pro boha? Komu se, se nedaří. Při pohledu na soupisku šla hruza z frídecko místecké obrany před sezónou. Husák, Hrachovský, Haman, tahle Triple H se stavá a borci, který umí dávat více jak 10 gólů za sezónu a pálit to od modré o 106. Jenže, a teď se podržte, žádný z obránců Frýdku místku letos ještě nedal gól. A nedá se říct, že by se o to nesnažili, alespoň Patrik Husák, který vypálil na branku už 30 krát Haman 22 krát a Hrachovský 14 krát. Jenže na kontě všech tří svítí zatím v kolonce gólů 0, stejně jako u jejich kolegů zahranička, Michálka, Adámka nebo Malíka. Většina z nich má extraligové zkušenosti a to, že ještě nedali gol, to je pro mě obrovské sklamání. Nedaří se Šumperku, který po restartu prohrál všechny zápasy, připsal si jediný bod po povedeném představení proti Přerovu, které prohrál až na nájezdy a ve Škoda Areně se všechno otřásá v základech. Šumperk je směrem dopředu absolutně neškodný, a i když v posledních dvou utkáních vystřelil na branku 39 krát a proti karani dokonce statistici napočítali 47 pokusů, není jim to vůbec nic platné. Dva góly na zápas a střelská úspěšnost tristních 7,7% mluví za všechno. A nedaří se jim ani vzadu, draci propustí na svou branku průměrně 38 střel za zápas, dostanou průměrně 4,5 gólu v každém zápase a třeba Beck Daniel Kabelka byl na ledě už u 26 inkasovaných branek, což je nejvíc ze všech hráčů v lize. I proto je v tabulce pravdy na minus 14, je taky nejhorší číslo. No a v oslabení s úspěšností 72,5% je Šumperk taky nejhorší ze všech týmů. A nevím, co se bude muset Šumperku stát, aby se to nějak výrazně zlepšilo. No a i když jsem Kozli před chvíli chválil, v jednom ohledu se budou přece jenom muset zlepšit a to jsou přesilové hry. Využili totiž jenom 9% z nich, konkrétně 5 branek z 55 možností, což je nejméně z celé ligy. Kolí navíc strašně málo střílí, nevystřelí v průměru ani dvakrát za jednu přesilovku, a během vlastní početní výhody už dokonce dvakrát lovil puk z vlastní sítě. Pokud tedy náhodou Korní chce pomýšlet alespoň na předkolo playoff, což rozhodně není nereálné, musí zlepšit hru v těchto klíčových situacích. No a tím bychom měli úvod za sebou a teď můžu už konečně uvést našeho dnešního hosta. Po ledech šance ligy se neprohání moc hráčů, kteří by měli na kontě i odehraná utkání v nejlepší lize na světě, konkrétně momentálně jich je jenom pět, respektive chvíli jich bylo šest, ale Michal Barinka už přesídl skladná do komety, Kromě něj je to samozřejmě Jaromír Jágr, který postupně vystřídal Pittsburgh, Washington, New York Rangers, Philadelphia, Dallas, Boston, New Jersey, Floridu a Calgary. Pak Tomáš Plekanec, který odehrál více tisíc zápasů téměř výhradně v dresu Montrealu, jen na chviličku si odskočil k rivalovi do Toronto. Potom Jaroslav Bednář, který vystřídal dvě dovolenkové destinace, LA a Floridu. Potom golman Marek Schwartz, kterého draftovali St. Louis a v jeho dresu naskočil k šesti zápasům. No a poté náš dnešní host, který odehrál 10 mačů za krále z Los Angeles a není to nikdo jiný než Petr Kanko. No a když jsme u té historie, Petr je jedním z pouhých osmi hráčů dle webu Elite Prospects, kde by to snad mělo být dobře, kteří vyhráli prestižní Memorial Cup, tedy trofej pro nejlepší juniorský tým ze soutěží WHL, OHL a QMJHL. Jako první to byl Martin Erat v roce 2001 s Red Deerem, pak rok po něm Tomáš Plíhal s týmem Kootenay Ice, který momentálně hraje dokonce druhou ligu v V roce 2004 to byl Patrick Valčák s týmem Kelowna Rockets, v roce 2007 Michal Řepík s Vancouverem Giants, v roce 2008 Ondřej Roman se Spoken Chiefs, v roce 2013 Martin Frk s Halifaxem a konečně předloni s týmem, teď vůbec nevím, jestli to přečtu správně, Rowan Norenda Huskies, Jakub Lauko. No a samozřejmě v roce 2003 s týmem Kitchener Rangers Petr Kanko. Tím jsme natáčeli rozhovor v červenci ještě před startem ligy a i když vypadal, že se mu nejdřív moc povídat nechce, nakonec se docela rozkecal a vyklubal se z něj moc příjemný chlapík, který to mohl možná dotáhnout i dál, ale jestli moc dobře vědom svých chyb a nelétá nikde v oblacích, v našem povídání samozřejmě zaspomínal na zmíněný Memorial Cup a své působení v zámoří, na svou desetizápasovou misi v NHL a gól hnedka ve svém prvním zápase v prosinci 2005 proti Anaheimu, kdy přelstil Žána Sebastiana Žigéra tehdy. A také samozřejmě rozebral svůj návrat do Česka, pát postupně až do druhé ligy a následný restart kariéry. Takže si užijte předposlední rozhovor podcastu První liga, taky liga v letošním kalendářním roce a to povídání s Petrem Kankem. Vítáme vás u dalšího dílu podcastu První liga, taky liga. A my se nacházíme momentálně v RT Torax aréně v Porubě. Mě je velkou ctí, že dnes můžu přivítat u mikrofonu hráče místního porubského hokejového klubu a majitele deseti startů v NHL Petra Kanka. Petře, vítej v našem podcastu. Taky vítám. Petře, v první lize není moc hráčů, kteří by měli za sebou to, co ty. Jak jsi aktuálně spokojený v naší české druhé nejvyšší soutěži? Tak jsem spokojený, tak uh, ta první liga je na dobré úrovni a, a, myslím si, že pár týmů v popředí tabulky jsou srovnatelný jakoby s extraligou, naší extraligou, takže si myslím, že ty zápasy jsou dobrý, jsou kvalitní uh, nahoru dolů a občas se najdou i zápasy, které jsou vlastně takové o ničem. Nemyslíš si, že ta soutěž takovou tou hokejovou veřejností je trošku přehlížená? Samozřejmě je tady u nás Extraliga a spoustu lidí, kteří koukají na Extraligu, tak o první ligu ani nezavadí a mně přitom připadá, že to je opravdu kvalitní soutěž. Tak jak už si řekl, tady u nás vlastně na Moravě, že my tu máme vlastně Vítkovice, baník, fotbal, takže vlastně většinou ty lidi chodí tadyhle na to. My jsme v takovém v závěsu, že o to málo lidí stojí, ale já si myslím, že ty lidi, kteří chodí, tak jsou rádi a my jsme za to rádi kolik lidí chodí a, a nezlobili bychom se, kdyby jich bylo i víc, ale zase na druhou stranu vím, že asi teď ta finanční stránka asi nebude taková, asi jaká byla, ale, ale, za to, co přijde, tak jsme rádi a snažíme se to hrát pro ty diváky, kteří chodí. S tou první ligou souvisí i trošku menší mediální zájem, že po zápase se na vás nese nesesype klubko novinářů, tak vyhovuje ti to, nebo jak jsi na tom takhle? Tak, tak vás... někdy, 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 je to lepší, než aby jsme byli v bulvárech roznesení, a plivala se na nás špína, ale myslím si, že by se to mohlo víc jakoby medializovat a být takový jakoby za tu extraligou. Když jsme u toho pře přečetl, jsi někdy sám o něco, co třeba byla naprostá hovadina? Tak já to málo, to čtu o sobě, jako i tak, jakoby, když začne sezóna, tak já málo jakoby čtu těch, těch věcí a, a, i když kluci něco řeknou, tak to jde mimo mě a, a nechci se tím nějak zabývat nebo i nějakýma statistikama a takové věci, takže jako to jde mimo mě. Když mu třeba i kluby, kde si působil minule, tak nebo ve své kariéře i třeba v Zámoří, tak pracoval s vámi někdo v tomto ohledu, že vám třeba říkali, tohle neříkej do rozhovoru, tohle říkej, vyjadřuj se tak, nevyjadřuj se tak? Tak co si jakoby vzpomínám, tak to bylo jakoby v juniorce, kde jsem vlastně působil nějakých čtyři roky, tak tam vyloženě chtěli po nás, aby jsme se jakoby naučili jakoby mluvit s těma médiema, aby jsme vlastně věděli, co máme říct, co nemáme říct a, a, vlastně s takovým stylem vlastně s námi spolupracovali. Takže vlastně a myslím si, že i ten redaktor, reportér už to měli vlastně připravené, ty nějaké ty otázky, na co se vlastně mají ptát. Jaké vůbec oblíbě médií právě se těšili tyhle zámořské soutěže, kdy si hrál tedy Ontario Hockey League a potom AHL? -ka. tak samozřejmě to OHL je vlastně jakoby, nebo co se jakoby říká, že to je jakoby průprava pro ten dospělý hokej takže vlastně je to tam všecko medializované od vlastně ty místní kluci, co tam vlastně vyrůstali nebo vlastně hrajou v tom klubu, tak vlastně už je sledují od maličké jestli jsou dobrý. Takže je to tam vlastně na, na, velké úrovni, pomalu všechny zápasy jsou v televizi a, a všechno se vlastně přenáší televizí, rádiem, internetem, takže vlastně je to tam vlastně v Kanadě na prvním místě. To je asi potom neskutečný rozdíl, když tady třeba mládežnická soutěž, na kterou chodí v podstatě jenom rodiče. Tak a... je to tak, no? vlastně my jsme hráli a my jsme měli vlastně plný stadion, každý zápas, nějakých pět, šest tisíc diváků a, a říkám, jako je to prostě ta průprava na ten, na ten dospělácký hokej, co tam vlastně kluci potom někdy budou draftovaný a, a jsou vlastně připravený na to, co je vlastně čeká. Ty jsi byl draftovaný v roce 2002 ve třetím kole, kdy se tě vybrali LA Kings. Dnes mi přijde, nebo v poslední době ten draft je hodně sledovaný, jak to bylo v tehdy, protože, nevím, internet zase nebyl tak rozvinutý a, a moc jste to, to asi sledovat nemohli, tak je... Tak tam vlastně to byla práce hlavní agenta, který vlastně to všecko vyřizoval, zařizoval a to už je hodně dávno, si to ani nespomínám, ale ale vím, že prostě jsme tam měli, já jsem měl nějaké, nějaké, ty, že bych měl být v prvním kole, nakonec to nepadlo a, a takže jsem tam musel čekat na to, na to, na to třetí kolo a vlastně to dopadlo tak, jak to dopadlo a jsem vlastně rád, že aspoň jsem si tam zahrál. Byl jsi už teda v Zámoří, když probíhal ten draft, byl jsi tam přímo na té události? Přímo na tom draftu jsme vlastně byli, protože říkám, měl jsem být v prvním kole, takže vlastně jsem procházel těma všema testama, co tam vlastně oni mají. Byla nějaká schůzka s, s týmama, s, s manažerama a takové věci, takže, takže to probíhalo tak, že bych měl být v prvním kole, ale vlastně to první kolo se úplně celé otočilo, že šli vlastně převážně beci a potom se to vlastně celé rozebralo, takže jsem tam musel vlastně čekat nějaký dvě hodiny, asi v ledišti jsem čekal a, a pak si mě nakonec vybrali. No. Jsem měl strach, že si mě nikdo nejbere, jako. <laughs> takže tam sedíš takhle s tím svým agentem, s tím, s kým tam sedíš a čekáš, než no, prostě zase. to takové trošku jakoby aukci na dobytek. <laughs> protože vlastně tam člověk sedí a, a, čeká, jestli padne jeho jméno, nebo vlastně jeho jméno nepadne a když vlastně nepadne, tak se sebere a jde a když padne, tak jde de facto na porážku. Jako no. no. a měl jsi nějaký e, vysněný tým, nebo jsi rád, že si tě vybrali zrovna vlastně? Tak já jsem to ani tak nebral, tak já jsem byl mladý, a já jsem byl z toho ještě celý jakoby vyukaný, bylo to všechno pro mě nové. Byl jsem rád, že jsem byl draftovaný, aspoň nějakou práci jsem asi odvedl a, a proto si mě vybrali. Škoda jen, že jsem tam asi nezůstal trošku delší dobu, ale, ale něco se událo, nějaký životní ty a, a tak to skončilo. Vzpomínáš si na, na úplně první třeba před sezóníkem, co jste měli v NHL? Uh, tak to si vzpomínám dobře, protože to jsem byl zrovna z těch posledních, který ho vlastně poslali zpátky do juniorky. Uh, oni se právě rozmýšleli, jestli si mě tam nechají nebo si mě tam nenechají. Nakonec se rozhodli, protože mě pošlo ještě na rok do, do juniorky. Samozřejmě to bylo úplně o něčem jiném, jako prostě přístup od hráčů, generálních manažerů, stodu, všeho prostě to bylo úžasné nedá se na to nezapomenout. Tam samozřejmě každý maká tak, aby v tom prvním týmu zůstal. Bylo to v tom lohledu i drsný, když jste potom hráli třeba nějaký, já nevím, modelový utkání nebo přáteláky, že prostě každý bojoval tu svoji pozici. Tak samozřejmě to tam tak je, že? protože tam oni ty přípravné zápasy mají někdy až před sezónou a vlastně sezóna tam začíná někdy v říjnu, takže vlastně oni vlastně do té doby se tam, vlastně ten hlavní kemp začínáš někdy v srpnu a, a vlastně ten celý měsíc a něco vlastně oni hrajou jenom mezi sebou a tam je to vyloženě na krev a, a každý vlastně bojuje o to, o to místo, který vlastně má předručený. Ty jsi vlastně do Zámoří, když ti bylo kolik, 17, 16? 16. 16. Bylo to v tu dobu obvyklý, že tady kluci z Česka chodili v takovém věku už do Zámoří nebo? A tak já jsem se vlastně o tom bavil s agentem, protože jsem měl nějakou možnost vlastně hrát záčko, Ačko, tam za Ačko z party. Tam jsme si něco nastolili, oni to nějak nedodrželi, takže vlastně agent se naštval a, a řekl dost a prostě půjdeme na juniorský draft. Šel jsem na juniorský draft, tam si mě vybrali druhýho a, a vlastně skončil jsem v juniorce. Když jsem se díval na ty výsledky těch draftů do TCHL, tak tam se hodně v tu dobu vybírali Češi, já nevím, z nějakých prvních 20 bylo 15 Čechů a Slováků. Nebylo to třeba tak, že, byli Češi a Slováci horký zboží, že protože v té době vlastně to byla ta největší sláva národáků a vyhrávali se zlatý medail. Asi, asi, to je možné, ale já si myslím, že to je spíš, protože jsem prošel různýma výběrema, ať už je to od 16 až po 20 a a vím, že prostě ty agenti na tyhle ty akce prostě jezdí a, a vybírají si, ať už, už to jsou rusáci, Fini, prostě asi to prostě berou a, a snaží se vlastně z toho vlastně připravit toho hráče pro někoho dál asi jako. Jak to potom probíhá? To bude 16 roku, kdy přiletíš do Ameriky, tak zaopatří vás klub nebo se stará se o, o, o vás ten klub, který vás draftoval jako po všech směrech? Tak samozřejmě mě jako by draftovali, vyzvedli mě prostě na letišti, seznámil jsem se vlastně s tím prostředím vlastně v kabině s kustodama, potom ještě s nějakýma eh, médiem a takové věci, pak eh, vlastně tě odvezou prostě do nějaké náhradní rodiny, kterou vlastně oni jakoby platí a, a vlastně dávají příspěvky uh, vlastně pro tu rodinu za toho hráče, aby vlastně mohla jakoby se starat o toho hráče, takže vlastně komfort uh, jsem měl i tady v tom, uh, že jsem já takovou jakoby starší paní, uh, takovou babičku a, a můžu říct, že se o mě starala dobře měl jsem vlastně všecko vypráno, navařeno, vlastně co jsem, co jsem, chtěl, to ona zařídila a, a dokonce mi vlastně půjčovala i auto, když jsem si chtěl někam vlastně zajet, protože vlastně v 16. tam už člověk může jezdit a, takže podle té stránce jsem se cítil jako doma. Hodně právě hráči potom říkají, že s tou hostitelskou rodinou tak přirostou k setři, že s nimi potom jsou v kontaktu i dál, i když už tam dávno nehraju, tak bylo to úplně stejné. A, tak samozřejmě, tež ještě do, do dneška vlastně jsme v nějakém kontaktu, si napíšem na Vánoce a na narozeniny, a jak se mají, a, a, takže říkám, nemůžu za to jako zanevřít, byla skvělá, skvěle se o mě postarala tam. Jak jsou vůbec takhle lidi v, v té době, nevím jestli jak to je dneska, ale dřív prostě v Americe samozřejmě, každý, kdo přišel také z Evropy, tak přišel prostě z toho východního bloku a tak jsou tam pořád nějaký ty niance. Jak se na vás takhle dívali, takhle na hráče, já nevím, z Česka, ze Slovenska, z, z Ruska, co tam takhle přišli jako juniori? Tak já si a... myslím, že oni mě vzali dobře do party a já si myslím, že jsem nebyl takový ten typický Evropan, že by mi všecko vadilo, nebo že by mi všechno jako bych si vňukal a takové věci. Já už jsem to měl od rodiny, prostě od otce a mi říkal, že jsem chlap a že prostě nemám vňuka, takže jako šel jsem si zatím, šel jsem zatím, co vlastně chci. A chtěl jsem hrát hokej a chtěl jsem hrát dobře a prostě bylo to tak. Jak se na tom byl s angličtinou v turbu a jak to tam bylo vůbec třeba se školou, protože tak to je 16, přiletíš tam a jak to tam bylo se školou? No, to byl trošku hříšek, protože akorát jedním, co jsem uměl, bylo Jabko Kočka Pes a, a víc jsem se asi moc toho nedorozuměl. Samozřejmě oni, oni chtěli, abych prostě mluvil, abych prostě to a, a dali mi nějakou školu, ale v té škole jsem vydržel týden, protože tam, když jsem si sednul, tak tam sedělo dalších 12 Číňanů a, a ty měli překládače v rukách a, a všechno si to přeložili, takže to nebylo pro mě, ale nejvíc mi asi pomohla vlastně ta, ta rodina, která vlastně se se mnou mluvila, mluvila pomalu na mě a, a nejvíc mi pomohly asi kreslené pohádky, mm -hmm. na které jsem se díval. Jaká byla tvoje ulíbená třeba? No tak byly tam Tom a Jerry a, a takové ty věci, no sice se tam moc nemluví, ale pak byly Bugs Bunny, Simsní a, a takovéhle. No. Myslím, že třeba ve Švédsku právě děcka tam koukají teďka na uh, pohádky v angličtině a uh, vlastně jsou z ní skoro rodilý mluvčí potom. Tak jako on to někdo říkal, že vlastně uh, pomáhá vlastně jakoby tyhle, ty, tyhle ty kreslené, ty protože tam je to trošku jednodušší a, a člověk to nějak odchytí a pak to může používat dál. Uh, ty jsi hrál a uh, bydlel v Kitcheneru. Což je, když se člověk podívá na mapu, tak to prostě leží na úplně nejtradičnějším hokejovém místě, kousek to je do Toronta, do Detroitu, do Buffalo. Uh -huh. Jaký to bylo místo pro život? Nebo měli jste vůbec v té soutěži čas na něco jiného než na hokej? a, hlavně, a třeba peníze? Uh, tak uh, městečko to bylo dobré. Bylo to takové. Si myslím, že to bylo spíš takové evropské městečko, protože i v jednu dobu jsem tam vlastně s tou mojí rodinou objevil vlastně česko-kanadskou vlastně jakoby restauraci, kde vlastně majitelka byla Češka, takže i tam po té stránce jsem se mohl vlastně jakoby pokecat s ním, takže to tam bylo dobré, ale, ale říkám, jako by bylo to skvělé město, bylo to takové malinké městečko, všechno bylo blízko Toronto, bylo asi do hodiny cestou, takže když člověk chtěl, tak si mohl zajet si do města, ale tam je to všechno takové rozsáhlé, že člověk ani neví, co kde pořádně je a přes tu sezonu člověk ani neměl tolik času, že de facto se tam hraje nějakých 70 zápasů a 72, když člověk je vytížený tady z toho. Stejskal se ti často po domově, nebo neříkal jsi někdy v těch svých 16, 17, 18, že to zabalíš a vrátíš se zpátky? Mm, já si to nemyslím. Já jsem, já jsem, šel za tím, že jsem tam kvůli hokeje, že prostě chci něco prostě jakoby dokázat, docílit, prostě chci se někam dostat a, a tady z toho a jsem to tak nebral, já už jsem tak jakoby od malička asi vychovaný a to mi říká i dneska žena, že jsem takový trošku necítil, že když se někdy díváme na filmy, tak ona brečí já ne a ne a, je to takové, prostě jsem asi takový trošku jinačí než ty ostatní. Tobě se v té OHLC hodně dařilo i bodově, byl jsi vždycky v, neví, v top 20, top 30 bodování. Potom jste vlastně jeden rok vyhráli uh, Memorial Cup, tak líp to už skoro nešlo, ne, v té juniorku? Tak asi ne, ale jako nemůžu si těžovat, já jsem skvělé spoluhráče, kteří vlastně potom byli draftovaní a, a vlastně ten rok, co jsme to vyhráli, tak uh, jsme udělali skvělou partu už od začátku a, a nevím, čím to bylo, jestli tam pár klukům už vlastně končily ty roky a v té v a ale Goman nám zachytal vlastně super věcou sezónu a, a vlastně my jsme za tu celou sezónu měli asi devět, devět proher a, a což je neobvyklý a říkám, prostě jsme táhali za jeden provaz a všechno nám vycházelo. No tím, že v Americe jsou všechny tyhle juniorské soutěže hodně sledované, tak ten Memorial Cup je hodně prestižní, ale tady v Česku, když řekneš, že jsi vyhrál Memorial Cup, tak sotva někdo ví, co to je, tak se tím asi tady chlubit moc nemůžeš, ne? Tak nemůžu, ale tak v srdci někde v loby srdci mám to, že jsem mistr Kanady a, a mě to stačí. Mě to stačí, jako, takže říkám, je to, je to strašně zdlouhává sezóna, když se člověk dostane až tady na to, tak končí někdy v květnu a, a je to prostě strašný kolotoč zápasů a, a pak ty playoff a tam se to nehraje, jako se to hraje tady, že se hraje pět minut a potom nájezdy, tam se prostě hraje další třetina a další třetina, prostě to pokračuje, dokud nepadne ten, ten gól a někdy skončíte ve 12, někdy skončíte brzo a další zápas, další den hrajete znova, takže za to, jak jsme tam mladí, tak tam bylo do zápasu na to a, a bylo to prostě, potom ten odpočinek byl stál za to. Jak potom probíhaly ty oslavy potom tom a když vám všem bylo kolik, 18, 19, tak co jste si mohli dovolit jako takovýhle mladý tak my jsme tam měli něco jakoby dovoleno od vedení, ale pak jsme se vlastně jakoby vrátili letecky zpátky, ve městě nás vítali a, a prostě bylo to něco, něco... Nezapomenutelného a hlavně ty Kanaďani prostě tím žijou, tím hokejem a, a prostě bylo to tam vidět i tady tadyhle v Kitcheneru. Takže s váma slavili na ulici? Slavili tak? na ulici všechno a sledovali to dokonce. Tam jsem viděl i nějaký záběry, že byly nějaký zápasy vlastně v hospodách a, a, a takže diváci to sledovali u toho, kteří se vlastně nemohli dostat tam. Pamatuješ si tady v tom mistrovském roce nějaký svůj moment nebo svůj gol, který byl fakt důležitý a nezapomeneš ho až do teď? To si asi nevybavuju, ale vybavuju si jediný, že vlastně jsme měli na mále, myslím, že to bylo semifinále konference, kdy jsme vlastně prohrávali 3-1 na zápasy a jeli jsme k ním a vím, že tam se něco zlomilo a tam jsme si řekli, že asi buď a nebo a vlastně tam jsme vyhráli vlastně v prodloužení. No a od té doby jsme šli zase až bez ztráti kytičky až do konce. Ty jsi potom v té poslední svojí uh, juniorské sezóně už hrál i v AHLC za chlapy za Manchester. Jak probíhaly vůbec uh, třeba kontakty s tím uh, mateřským týmem, s tím LA's uh, Rachel po tu dobu, co jste byli v juniorce? měli vás pořád pod dohledem. Tak oni to furt sledovali a furt tam asi někdo jezdil asi se dívat na ty, na ty zápasy a, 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 asi měli nějaké referenty, ale říkám, já jsem jakoby s nikým, když jsem v inurce, jsem s nikým nemluvil. Takže ani jako vyložený nevím, jak se to k ním dostalo, ale, ale když jsem byl asi draftovaný, tak jsem byl jejich hráč a oni si mohli potom dělat se mnou, co chtěli. A zrovna jim asi někdo vypadl na té farmě a tak mě povolali a zkusili to. Když jsem ještě zmínil ten je Manchester, který leží úplně na vlastně východním pobřeží u Bosnu a LA je úplně na druhé straně, to fakt jejich první farma byla takhle přes celý státy. Já si myslím, že to nebyla jejich první farma. Oni měli, myslím, že farmu tam někde na pobřeží LA, ale nevím kde, teď přímo. A pak se vlastně přesunuli tajhle do Manchesteru, aby vlastně ta AHL byla menší námaha na cestování. Takže to vlastně přesunuli sem a, tam bylo akorát horší, když ti zavolali, že tě povolali, takže jsi musel rychle zbalit věci, ten den si měl letadlo nachystané, takže jsi se musel rychle zbalit, letět na letiště a, a letíš tam pět hodin, takže, takže, to bylo takové aktické. Ty jsi potom válčil čtyři roky na farmě a vydoloval si z toho těch deset zápasů, které jsme zmínili na začátku. Šlo z tvýho pohledu jakoby v tu dobu udělat víc nebo vytěžit z toho víc těch zápasů financialů? Uh, tak já jsem tam hlavně zaskakoval za Luka Betaila, který byl vlastně zraněný, uh, tak to si mě povolali. Bylo to asi i díky Endymu uh, Marimu, který tam vlastně dřív trénoval, který vlastně měl v oblivě evropské hráče, protože za tu dobu tam bylo vlastně dost Evropanů i, i vlastně v LA, i Čechů, Slováků, Švédů a tak. A jestli se z toho dalo víc vytěžit, já nevím, to bych asi kecal, ale to bylo rozhodnutí jejich a, a já jsem to musel akceptovat a prostě když mě povolali, jak jsem přijel, když mě zase poslali zpátky, tak jsem se musel zbalit a prostě odjet. Hmm, jaká byla ahl soutěž v té době, když jsem hrál, že každý si to představí jako, že za prvý tam každý bojuje o to místo, takže každý hraje na sebe a za druhý se to tam strašně řeže. Bylo to tak? No, teď, už jsem, teď už jsem žádné zápasy neviděl, že teď už to nemůžu po to, ale, ale v té době, co jsem tam byl, tak to bylo takové trošku až bez hranic, kdy vlastně fakt některé ty zápasy byly na krev a, a fakt se to tam látilo a, a když byly nějaký rivalové kousek kolem, takže to bylo 100% že se něco stane a, a vždycky se stalo. Takže to bylo tak, ale postupem času, jak to všechno změnili, všechno to pozměňovali, různé ty pravidla a takové to, takže to už trošku odpadlo a, a říkám, teď jsem žádný ten zápas neviděl, takže ani nemůžu posoudit, jak to teď vypadá. Dostal jsi někdy pořádně jako naloženo od někoho? To jakoby naloženo jsem ne to, jakoby nedostal, jako byly tam nějaké zá, zá, zákaznosti. a díky bohu, že jsem takový, jaký jsem, že se o sebe dokážu postarat a, a nebojím se toho. A buď, buď, dostaneš nebo nedostaneš a to už prostě v patří a když někdo hraje hokej, tak si musí počítat. Když tě povolali do LA v té sezóně 2526, tak to, ty jsi tam hrál potom skoro přes Vánoce vlastně. Tak to byl dobrý dárek ne? k Vánocům. Pamatuješ si, jak k tomu došlo, že ti zavolali? A že jdeš nahoru? tam myslím, že jsme zrovna, myslím, že hráli zápas, který se mi moc nepovedl. za mnou přišel manažer vlastně Manchesteru, že mě vlastně povolávají nahoru, vlastně do, do LA. A že za dvě hodiny mi letí letadlo, jo. Takže, takže jsem se rychle z zbalil věci, nabalil všechno, co jsem potřeboval. Osobní věci mazal jsem na, na, na taxika, který mě odvezl vlastně do, do toho a, a letěl jsem tam. Tam jsem dolí někde ve dvě ráno, takže tam jsem si lehnul, spal jsem a, a, a ráno jsem prostě přišel do kabiny a tak to bylo. Uh, jak bylo v prosinci v LA? Teplo. Tam bylo, tam bylo, teplo, že jsem si ani nevěřil tomu, že jsou vlastně Vánoce, protože vlastně v Manchesteru tam napadlo sněhu až, až po kolena a pak jsem to přelítl a tam jsem chodil v kraťasech, jako, takže to jsem musel ještě si dojít koupit nějaké trenky, kraťasy a žabky, a abych, abych vůbec tam mohl být. Jako. Srdce je na hokej si jít v pantoflích. A v jako je, se... je, to, je, to, to skvělé místo tam hrát a, a žít a vlastně tam prožít tu hokejovou kariéru a, a, je to tam prostě člověk vyjde a má na sobě jenom trenky, žabky a, a jde si zahrát. Ty jsi dal gola hnedka ve svým prvním zápase, to určitě si ho pamatuješ do teď, nebo ne? Tak pamatuju si, to bylo to takové trošku šťastné, protože vlastně jsem přebíral puk z brány. Někoho jsem viděl jenom před bránou, tak jsem to tam chtěl jasně jakoby nahodit a, a, od beka se to vlastně odrazilo od brusle vlastně Golmanovi mezi nohy a, a, já jsem ani o tom ani nevěděl, protože jsem vlastně nahrál a hned jsem šel před bránu a, až potom vlastně kluci za mnou přijeli, že jsem dal toho gola. Máš schovaný puk pořád? Myslím si, že někde doma bude asi někde hnít, asi někde na poličce tam bude. asi. <laughs> bylo to proti Anaheimu, jsem si to schválně uh -huh. vyhledal. V bráně stál Žiger uh, tehdy a já nevím, proti ho. hráli v Selene v Anaheimu a, uh -huh. a, a já nevím, Niedermayerové a. Paufi tam, uh, myslím. Demitra Rouny, takovýhle aha. hvězdy. Pamatuješ si, jaký to pro tebe bylo, když tam přišel mezi ně do té kabiny? Nebo pamatuješ si, s kým jsi třeba hrál v Věrný Leň? Já jsem myslím, že v jedné lani hrál s Runikem a nevím, kdo nám to tam hrál na tom centru, to už se jako nepamatuju. Ale jako samozřejmě to byli hráči a, a, a extra třída, a prostě bylo vidět, že už má nějaký ten pátek vlastně jakoby v nohách a že prostě profesionál prostě od vchodu do, do kabiny už prostě si viděl, že to je profesionál, že prostě na sobě dře a nebo že prostě uh, má něco za sebou, že ví, co chce a ví, co potřebuje a tak to tam tak bylo. Bylo vůbec šance pro tebe v takovémhle kádru se udržet nějakou dobu, protože to musela být strašná konkurence? Ta konkurence tam byla, tak říkám, jako bylo to prostě, byl jsem mladý, vyukaný, ještě jsem ani nevěděl, když jsme, když tam povolili, jak jsem ani nevěděl, která bije a, a... Hned vlastně do tréninku, do zápasu a prostě byl jsem takový rozklepaný. Ještě a, a říkám, to bylo rozhodnutí na manažerech, na trenérech, jestli si mě tam chtěli nechat díl nebo ne. Prostě nechtěli, poslali mě zpátky a, a to jsem musel akceptovat a prostě soustředit se zase, aby mi zase povolili. Měl jsem vůbec šanci v těch zápasech něco ukázat, protože jsem se díval, že zhrál 4-5 minut na zápas, tam to asi moc nestíhneš. No tak zrovna jsem si vybral takové zápasy, kde, kde asi bylo hodně faulu, takže tam bylo moc přesilovek a, a, a oslabení, takže a říkám v té době to vlastně bylo hned, že tam bylo hned nějaké podražení, hákování a, a takže to bylo takové, starý hokej se hrál ještě v té době, takže to tam pískali víc než to je teďko a, a bylo tam víc faulu, takže asi z tohohle hlediska, když se dostalo 5 na 5, tak uh, jsem si zahrál dost si potom další dva roky hrál na farmě, na konci si něco měl i v té nižší soutěži v East Coastu. Bylo to tak na konci, že už si sám na to neměl nervy a skončil se, nebo ti nenabídli smlouvu? Ne, tak mě už to jakoby přestávalo jakoby bavit, protože oni chtěli po mně furt něco, abych prostě hrál tvrdě, dohrával hráče, vyprovokoval a takové věci, E, jako jo, dá se to, ale jenom po nějakou určitou dobu a potom už člověku z toho leze nervy, že dneska zase budu hlídat koho a koho budu zase otravovat a už to bylo takové moc na mě a, a pak tam byly ještě nějaké e, osobní věci, které se prostě nevyvedly a, a z toho důvodu prostě jsem šel pryč. Když se zvracel potom do Evropy nebo do Čech, tak ty pocházíš z příbramy mm -hmm. ze středních Čech? Mm -hmm. Máš nějaký vztah ještě k tamnímu hokeji a klubu, nebo sleduješ, jak to tam vedou? Tak já tam mám furt jakoby rodinu a tam mám ještě jakoby otce, matku, ségru, takže občas vlastně se ženou a s malým vlastně tam vyrazíme v létě na dovolenou. Co se týče toho hokeje, vím, že hráli nějaký krajský převor, vím, že nějak koupili licenci do druhé ligy a myslím, že hrajou druhou ligu ale jako by vyloženě, že bych je sledoval, to asi ne. No a ty, když se vracel, tak potom hrál spíš vyloženě tady na Moravě ve Slesku. Neměl jsi nějaký nabídky blíž domova nebo třeba ze Sparty, kde jsi předtím hrál? No, tak když jsem se vracel, tak jsem to jakoby zkoušel zpátky do Sparty, ale tam mi bylo řečeno, že mě další dobu neviděli. Takže potom vlastně ještě než když žil pan Heniš, tak vlastně mi vybojoval třinec se tam vlastně za mě přimluvil v Třinci, kde mi vlastně zařídil to angažma a vlastně po tom roce vlastně Sparta volala zpátky, že by mě chtěli, ale vlastně já už jsem dal přednost Třinci, který vlastně poměšal hned v tom prvním roce, co jsem se vrátil a od té doby jsem vlastně zůstal tady. Ty jsi spoustu let hrál v Zámoří, což je samozřejmě jiný kluz, ještě jiný styl. Bylo pro tebe hodně těžké se potom zpátky adaptovat na ten evropský hokej, evropský hřiště? Tak ze začátku to byl takový trošku problém, že jsem byl zvyklý nec až k mantinelu, že jsem byl takový jakoby víc zvyklejší, by trošku ze středu, protože tam to bylo všechno hodně malé, A, ale postupem času se člověk znova na to adaptoval, však jsem začínal na tom kluzišti, takže to, to nebyl zase žádný problém, ale spíš chtěl nějaký ten čas, než si na to člověk zvykne. Jsi potom hrál v Třince, jak jsi říkal, ale... Úplně pevné místo v té sestave si se nakonec nebo, nevybojoval. Potom tě v tom druhém roce, myslím, do dokonce odeslal někam do ústí, do první ligy. Jak si to bral v tu dobu, nebo jak to hráč bere, když tě zase takhle odešlo, jako běž v no, no, tak jak to bere. Já jsem, já jsem se vlastně v té době vracel, tak jsem byl takový trošku rebel, takže tam něco probíhalo ve mně, než, než postupem času se člověk uklidní, takže já jsem byl asi ještě nerozvážný a prostě jsem nevěděl, co a jak. A byl jsem takzvaně asi rozežraný a dopadlo to tak, jak to dopadlo. Potom právě se nikde a nastálo v žádném klubu. Bylo to takhle spíš z tvýho hlediska nebo z druhé strany, že s tebou třeba nebyli spokojení a neprodloužili ti smlouvu nebo tak? No, myslím, vlastně to bylo asi jakoby, i jakoby z obou stran. Asi. Říkám, v té době to jsem vyvadil kraviny, že bych si sám nafackoval. Prostě hlava mi lítala úplně někde jinde. Pak tam, říkám, byly ty osobní, osobní, ty věci, kdy tam to nešlo, tam to nešlo. Prostě bylo to takové, takové hektické, nevěděl jsem, co mám dělat a nemyslel jsem v té době na hokej a tak to bylo takhle s odstupem se na to už asi díváš jinak, přece jenom zkušenější, starší. Byl nějaký krok nebo nějaký rozhodnutí, který bys udělal teďka jinak s odstupem? No, s odstupem času jo. Určitě bych si tam nenašel ženu v Kanadě, to byl asi ten největší problém, ale jinak bych to asi neměnil, jinak bych to asi nechal, to spíš ohledně tady ty osobní, osobní tý, bych to asi změnil jinak. No v sezóně 10-11 si odehrál jenom já nevím, nějakých 25 zápasů, tam si měl nějaké zranění? Nebo měl si vůbec v kariéře třeba nějaký hodně vážný zranění? Který tě tam jsem měl zabrtil? vlastně přetržený vazy v koleni a vlastně z toho důvodu mě asi ústí už nechtělo, protože vlastně celou dobu jsem vlastně promarodil, nějak se mi to tam nechtělo nějak jakoby dávat zpátky dohromady a z toho důvodu se to tam asi ukončilo. Ty jsi potom hrál třeba i ve Znojmě, v Ebelce a když se pak vracel zpátky, tak si začal až ve druhé lize. Neměl si nabídky potom jakoby aspoň z té první ligy nebo proč až druhá liga? Tak jakoby nabídky moc, moc jakoby nebyly, protože jakoby měl jsem agenta, který jakoby moc nechtěl pracovat nebo jakoby pracoval, ale ne asi pro mě nebo tak, jak bych si představoval. Takže vlastně tady z toho hlediska jsem to hodil za hlavu, takže jsem si říkal, že si zkusím něco najít sám. A vlastně v té době jsem našel svoji ženu a, a vlastně bydleli jsme spolu, vlastně odstěhoval jsem se sem a vlastně hledal jsem něco, aby jsme mohli vlastně spolu a vlastně vyšel ten Havířov a tam jsem zůstal. Hrál si i na Slovensku? Jaká je podle tebe úroveň slovenské ligy? Je to třeba tak na stejno jako první liga, co hraje to teďka? Jakoby pár, pár týmů na Slo ve slovenské extralize by se dala srovnat s první i s extraligou, ale ten zbytek, nevím, no, je to takové divné, jako takový divný hokej oni hrajou a říkám, pár týmů z té tý popřední, ty prostě mají na tu první ligu naši i na tu extra ligu, by si dokázali tam možná i čuchnout, a, ale říkám, ten zbytek stojí za nic. Jaký to je vůbec tam po stránce jakoby těch organizací a zázemí a tak je to tam spíš na horší úrovni než u nás? A tak jak jsem byl já v Žilině, tak jakoby po té stránce to bylo hrozné, jakoby můžu říct na rovinu, že to bylo prostě hrozné, že co se týče, že to byl extraligový tým, tak to bylo takové hrozné, tam člověk nevěděl co a jak, hokejky si člověk musel sám pomalu kupovat a musel si je pomalu i sám zpravovat spra a, a, nebylo to na no takové jakoby extraligové profesionalismus, prostě o ničem. No. No, víc tam s týmem hráli furt dole, tak na tu sezonu asi nespomínáš úplně rád. No tak tam se hrálo dole, tam jsme hlavně jim tu extra ligu zachránili ještě ten rok, ale co vím, tak potom už to šlo asi od desíti k pěti a, a dneska se jim ani nedivím, že vlastně spadli do jejich první ligy a, a vlastně de facto si za to můžou sami. No, v průběhu těch posledních let si tě pak vytáhl třinec párkrát zpátky do extra ligy, hodně myslím to byl zlý na jeden zápas. Jak se služil ten svůj návrat zase do extraligy a věříš, že ještě v tvém věku pořád může přijít ta šance? Tak u mě hlavně vysí ten vykřičník, ten věk, ale myslím si, že bych na tu extraligu ještě asi měl. Myslím, že kdybych si párkrát očuchal, takže bych se do toho zpátky dostal, ale říkám, vysílí za mnou ten věk a, a nemyslím si, že, manažeři teď hledají nějaký starší hráče, že spíš hledají ty mladší, který vlastně oni si můžou vypiplat podle svého a, a, nebo vlastně je naučit to, co vlastně oni chtějí a, a s těma staršíma hráči už to už, už to, už, je těžko. Jste třeba s nějakým extraligovým týmem v kontaktu nebo s agentem nebo tak, nebo proč to byl vůbec zlý já už agenta nemám, už nějaký, nějaký pátek, protože už jsem se řekl, Protože to, co oni vyřídí, to si vyřídím sám. Takže de facto nechci jakoby urážet agenty nebo tak, ale, ale prostě nepracovali tak, jak by měli nebo tak, jak bych si představoval. A, a dávat za něco peníze, co nevidím, že by mělo být pro mě, tak to nemá cenu platit. Asi tak. Měl jsi, nebo nevím, jestli třeba o tom nechceš mluvit, ale měl jsi vyloženě nějakou extra špatnou zkušenost s agentem, když mu potom řekl, no, tak tohle teda ani náhodou a poslal se někam? To je jako, by, jako vyloženě špatnou zkušenost ne, ale spíš jenom takové ty menší špatné zkušenosti byly v tom, že prostě ty agenti nechtěli jakoby spolupracovat nebo prostě říkají, jo, jo, vydrž, bude čas a nakonec je říjen a člověk nemá nic. Takže z tohohle hlediska to bylo asi jediný co bylo špatně. No. Ty se ní potom přišel do poruby, co si o toho angažmá čekal a podařilo se to naplnit v, tom, v té v sezóně? Tak jako když jsem sem přicházel, tak já jsem tady znal akorát jenom Honzu Káňu jenom tak jakoby podle, podle, jakoby vidění a, a pár kroků, co tady vlastně jakoby působilo, jako Pileš, Honza Hudeček a, a tyhleti, co vlastně jsme se setkali jakoby v Havířově. A šel jsem vlastně do, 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 neznáma, jako protože jsem nečekal, jakoby, co to tady bude a nakonec se ukázalo, že to je tady super a jsou tu super kluci a super parta a všecko klape. Vypadá to, že i z té organizační stránky je klub jako dobře zajištěný, je tady super stadion, nebo aspoň takhle z toho pohledu fanouška zvenčí se mi tady hrozně líbí. Z toho pohledu jako na servis a na všechno okolo máte asi všechno zajištěný. Jo, tak nemůžu si stěžovat, jako máme to, máme všechno na vysoké úrovni, kort jako by letos i loni to bylo, i vlastně za, za, Miloše Holaně to tež začalo být trošku, trošku víc profesionalismus. ale letos to je ještě vystříbený o to, že vlastně máme konečného trenéra, který se vlastně o nás stará. Máme to prostě fakt na, na extraligové úrovni. A nemůžeme si vlastně na nic stěžovat a, a pokud nevyperu, tak není vypráno, ale, ale, ne, říkám, je to, všecko, je to všecko na vysoké úrovni a jsme za to rádi. Loni jste měli neskutečný začátek sporu, porubou, každý už vás, já nevím, po čtvrtině soutěže viděl v extralize, ale nakonec potom někde v tom prosinci nebo v lednu jste spadli do nějaké krize. Co se tam změnilo, že jste nakonec nebo najednou začali tolik prohrávat a ne? Vypadalo to, že si nevěříte? Já si myslím, že my jsme nastoupili ve velkém stylu, ale pak nám asi odešel trošku dech. Potom všichni jiní už si na nás asi vyžádali videa a všechno možné už se nás asi připravovali víc než, než normálně, než ze začátku. A samozřejmě příchod vládi Svačiny, který to vlastně zvednul ze začátku, tak který potom odešel, tak to bylo teď znát a myslím si, že hlavně ta síla nám asi odešla a, potom jsme se z toho těžko, těžko vyhrabávali. Nakonec jste museli hrát před kolo, který se bylo zastavený a dostali jste hlavu. Věřili jste si, že prostě přes ně přejdete a postoupíte do toho čtvrtfinále, protože hlava sice neměla tak dobrou sezonu, ale ten konec nakonec se rozjížděli docela slušně to nakonec, nakonec se rozjeli a, a byly tam těžké zápasy. Vlastně oba dva jsme hráli do prodloužení a furt jsem věřil, jako že to prostě uděláme, že prostě přes ně projdeme a to playoff si prostě zahrajeme, ale prostě bohužel stalo se, to se stalo, zdraví je přednější a, a Bůh ví, jak by to dopadlo. Ty jsi byl uh, jedním ze tří nevytěžovanějších hráčů vůbec v celé lize v oslabení. Baví tě hrát takhle uh v téhle herní situaci nebo vyprofilovat se během té kariéry takhle, nebo to bylo třeba až tady? To bylo vlastně až, až tady. Hlavně nám to dobře vycházelo vlastně s Honzou Káně, kdy jsme vlastně tam chodili spolu a Dobře jsme se doplňovali a jednou šlo do útoku on, jednou já, a furt jsme se zajišťovali, a furt jsme byli jakoby za sebou, a furt jsme se jistili. a Já to tak neberu, prostě tadyhle o to, od sestavy jsou trenéři a jak oni si to představují, to já jim do hlavy nevidím, ale prostě dali nás na oslabení, tak jsme prostě museli toto plnit. Takže ti to nevadí taková funkce, nebo dokáže se ne. prostě stotožnit s tím, co ti řekne trenér? Uh, nevadí mi to, nevadí. Uh, jsi říkal, že Honzu Káňu si znal už předtím a vám to spolu docela potom klapalo i směrem dopředu, tak v čem jsou jeho největší přednosti, nebo v čem se s ti s ním hrálo tak dobře? tak dokážem si, dokážem si, jakoby vyhovět, když mu vlastně jakoby nahrou puk, on ho dokáže podržet i v rohách všude, takže vlastně už i tak po bočku jsem věděl, kde on bude, takže tady z toho hlediska furt jsme se jakoby zajišťovali a hlavně to bylo asi tím, že jsme vlastně byli furt spolu na ledě, Uh, furt jsme vlastně něco bránili, furt jsme tam vlastně, furt, furt jsme vlastně byli spolu a, a i teď v kabině jsme furt spolu, i teď spolu cvičíme, takže já si myslím, že ta konekce mezi náma je asi jak dva brachové. Na příští sezonu teďka tým hodně posílil. pan Hener říkal, že se nebrání i tomu postupu do extraligy, tak jak to vidíš, ty s příští sezonou pojedete na ten postup, myslíš? Tak já bych to nechal tak trošku, tak samozřejmě každý, každý, klub nebo každý tým má vlastně ty nejvyšší ambice, co jsou. Ale co víme, tak i ostatní kluby posilovali a bude tam víc těch vočáků, co se budou chtít dostat nahoru, takže z mého hlediska my se budeme snažit o to, aby jsme prostě uspěli a, a prostě hráli co nejlepší hokej, co se dá a, a na co vlastně se připravujeme celé, celé léto a, a, co bude potom, protože v playoff je potom jiná sezóna a může se stát cokoliv a, a, prostě nechám to, necháme to osudu a my prostě budeme hrát od zápasu k zápasu a uvidíme, kam až dojdeme. Pro tebe to bude 630 a pomalu tak, ale jistě se blíží konec kariéry hráčských. Chtěl bys zůstat u v nějaký funkci? Nebo... No já doufám, že se ještě neblíží konec, jako ještě, ještě, se na to necítím a doufám, že ještě nějaký, nějaký, ještě ročky ještě k, tomu, k tomu, k tomu přidám. takže jako, říkám, zatím tělo mi slouží a, a, a nepřijde mi, jakoby, že by mi mělo být 630. No ale přemýšlíš tak jako ve skrytu co bys mohl dělat po hokeji? Uh, tak přemýšlím, uh, zatím jakoby by vyloženě, vyloženě nevím, něco mám jako by uh, nachystáno, takže čekám, až ten D přijde a potom vlastně se jakoby rozhodnu, co dál. Když se vrátíme ještě úplně na začátek, kdy jsi odešel do toho zámoří uh, celkem brzo, co bys poradil třeba dnešním klukům? Jako, poradil bys jim podobnou cestu, aby šli do zámoří, pokud budou mít tu šanci i takhle brzo? Nebo aby zůstali v Česku nebo v Evropě? To je těžko, těžko to říct, protože vlastně jakoby v té době, co já jsem odcházel, tak všichni měli vidinu NAL. Dneska to každý vidí vidinu KHL, Švédsko, Švýcarsko, co já vím, ale říkám, to je takové na rozhodnutí jich oni by si měli vybrat tu správnou cestu, která bude vlastně určená pro ně a, a kde oni si vlastně myslí, kde by měli hokejově vyrůst. Když jsme ještě u tým mládeže, tak ty si hodně jezdil na reprezentační akce všech, všech, možných kategorií. Když jsem projížděl statistiky, tak v roce 2001, když se hráli na osmnáctkách, tak si byl nejproduktivnější hráč v týmu a ve střelcích vlastně v celém turnaji si byl za Kovalčukem hnedka druhý. Jak vzpomínáš na tady ty srazy, nebo scházíte se třeba ještě s některými hráči vašeho ročníku? Tak pár kluků jakoby potkávám, jakoby, co jsou, nebo co žijou tady na Moravě, někteří kluci tady žijou, takže občas se potkávám. Loni tu byl Stíra vlastně s kterým jsem tež prošel tyhle ty reprezentační srazy a ale jinak spíš jenom kdo ještě hraje, tak se potkáváme na zimácích, jako jestli ještě někdo hraje, tak se potkáme a pozdravíme a každý má svůj život teď. Takže s tebou vlastně v ročníku nebo v těch výberech s tebou nastupovali, já nevím, Jirka Hudler, Tomáš Flešman, Kuba Klepiš a takový, který to dotáhli i potom do té reprezentace v seniorech. Co bylo podle tebe nejtěžší pro tebe na to, v tom přechodu do těch seniorů? Proč tobě třeba to nevyšlo tolik v té, nebo i v té seniorské reprezentaci, v tom seniorském hokeji a těm klukům, co byli s tebou v ročníku, tak jo? Tak co vím, tak jediný, kdo vlastně zůstal, vlastně jakoby nahoře byl akorát Jirka Hudler, jako v NHL, jinak všichni se vlastně vrátili, vrátili do Evropy a zkoušeli to cestou z Evropy a asi jim to vyšlo a, a já jsem se prostě rozhodl, protože chci hrát tam a že tam chci zůstat a, a tím jsem to tak směřoval. Byl nějaký, nějaký moment nebo v tvý celý kariéře nějaký trenér, který tě buď ovlivnil v tom dobrým, anebo třeba v tom špatným? Tak já můžu říct, že jsem měl štěstí na trenéry, že jsem vyloženě nenašel někoho, který by mě schazoval, ba naopak. Vlastně nejvíc asi, nejvíc asi, který mi vlastně jakoby pomohl, byl vlastně Pete Debor, který byl vlastně v té tý, v tý juniorské, kde vlastně ten, oni si mě vybrali, takže on, on stál celou dobu za mnou a vlastně dával mi tu příležitost vlastně hrát a, a, a nechal mi hrát vlastně to, na co jsem byl zvyklý, takže uh, asi z, hlediska to byl asi ten leten, ale jinak jakoby jsem ve své kariéře nezažil někoho, kdo by, kdo by si vyloženě na mě zasedl a, a dělal nějaké špatnosti nebo něco takového. Poslední otázka. Viděl by se třeba v budoucnu uh, v roli trenéra? Já? Trenér, jo. Ptám se. Chudák ty mladí, ty mladí, jako podle mluv, jako. <laughs> ne, tak jako, Bůh ví, jako stát se to může a můžu, můžu uh, začít někde u žáčku, ale, ale nemyslím si, že bych asi na to měl nervy. Protože vím, že když učím svého malého bruslit anebo na, na kole, tak na to nervy nemám. Protože on je asi po ženě, je takový trošku kopítko, ale, ale, ale nemám na to nervy. A, ale říkám, může se to klidně stát, že někde takhle skončím, a že budu někde na lavici a, a že budu prostě na někoho řvát z vrchu. Ale nevím, nechám to sudu, co bude. Petře, já ti děkuji každopádně, že jsi na nás udělal čas. Přeju ti, aby odehrál ještě tolik sezon, kolik sám chceš, a ať se ti ve všem daří, tak jak se ti dařilo doteď. Děkuji moc krát. Petr nejdřív vypadal, že mi za čtvrt hodiny uteče, ale nakonec se mi s ním opravdu moc dobře povídalo. Doufám, že se vám jeho vhled do zámořských soutěží před 15-18 lety líbil. Zajímavá byla i jeho cesta zpátky do Čech, která mu ukázala, že i když někdo hrál v NHL, nemá nakonec jisté místo nikde. A tak se musel protloukat nakonec i nižšími soutěžemi, na hokej, ale nezanevřel a momentálně ukazuje své umění stále ještě v porubě a myslím, že to dělá moc dobře. A taky se na něj těším v posledním letošním zápase, který poruba se hraje v Prostějově 30. prosince a k jeho sledování vás znovu zvu a svým komentářem vás jim provedu. No a teď už mi nezbývá než dnešní epizodu ukončit, Znovu bych chtěl na závěr roku všem posluchačům našeho podcastu poděkovat za přízeň. Jsem moc rád, že i pořád o první lize celkem uchytil a že fanoušky a dokonce i samotné hráče zajímá a baví. A slibuju, že minimálně do konce sezóny vám každý týden budu přinášet jeden díl a exkluzivní rozhovory s osobnostmi ze šance ligy. No a taky vám přeju klidné prožití vánočních svátků, moc se nepřežírejte, ať jste po novém roce zase fit. A hlavně všichni dávejte pozor a zůstaňte zdraví, protože ta epidemická situace pořád ještě není za námi, i když by to byl samozřejmě ten nejhezčí vánoční dárek, kdyby byla. Každopádně se mějte fajn, poslouchejte nás dál pište mi, sledujte web hokej.cz a nezapomeňte, že první liga je taky liga.